Chceš vykat a popřed do jídla. OK, tak to je plán C. Jo. Aspoň ty plány máme, to je důležitý. Tak, teď musím najít nějaký sabak. Jo, a já budu mít ten sabak s Landem. Protože stejně jsem tam jel, takže to je velká paráda. Takže zároveň i příběhově si něco zažijeme. Takže zároveň to bude na stream a zároveň to bude i na YouTube. Já jsem úplně geniální omylem zase, jako vždycky. A kde to je? To je tady. My už tu jsme, ne? Hlavně i napřed je nezapomeň vyloupat ze skořápek. To by tam totiž byly i moje zoubky. Budete, jestli si mixer zvládne i skořápky na kašičku. To se mě dotačí mámu. Jo, přesně tak, Kripete. Budete si taky dělat nějaký drink na večer? Jak já tu hru asi, já to dám jinak. Já tuhle hru dám nejdřív na streamu normálně pro vás a pro sebe. A pak jestli tam zůstane, tak já mám znova jenom kde vysvětlím pravidla. Pokud tam nezůstane, vůbec nevadí, udělám jakýkoliv jiný běžný sabak. Že to bude mi special pravidla. Well, look who it is, KVS. Chaga. All right, Lando. Let's do this. Now don't worry if you lose. This is a game among friends after all. I think you meant to say thanks for saving me and my pretty cape. I knew you'd be a worthy opponent. Let's raise the stakes, shall we? Hraje se o 4 kila, to se mi líbí. Takhle se mi to líbí. OK. Nechal jsem tam od rána, co? Tak nevadí. Je víkend. Je víkend, je v pohodě. Jdem na to. Až teď jsem pochopil, že mám dva ty tokeny některý. Ty vole, já jsem takový vocas. Občas. OK. Takhle agresivně, že bych to zahrál. Zkusíme. I'll try not to be too hard on you. I'm tougher than I look. Jak má ten uvolněný ten, ne? Jako pohled a opět v klidu, je fakt cool. I'll draw. All right, I'll draw. Tak, jdem fixovat. Let's see. Ne. Proti ním je to těžší, protože OK. To je cool. Že jsou dobří. Nenolia. How about this? To vymění se mnou, že jo? No to chci totiž, tenhle ten žeton, protože je pěkně skurvenej. Ze zobu, OK.
draw. I'll shift. Draw. OK, tohle už je docela dost dobrá gamba, čete. On vážně vyhodil jedničku. Something good. OK. Nechci se to popisovat. Jo, ale až při další hře, protože tady je spousty nových věcí a pokud dělám někomu manuál na YouTube Moradine, tak mě napadlo, že je úplná blbost hrát něco, co hraju poprvé. Víš, jakože budu to popisovat, jakože si dám buď to tady, anebo nahoře třeba jednodušší stůl čistě, jenom abych vysvětlil všechny mechaniky. Ale můžu to popisovat i vám, jestli chcete. Já teď potřebuji vidět, co mají v ruce. A mě vyhodí, protože to je ten mnohem těžší. Ten stůl, takže mi ty tričky nejdou. To je poprvé, co se dostalo. OK. New card. Zahazuje čtyřku, jo. I've got a few tricks. No, to je už docela těžký. Vyhazuje dvojku, jo. Se bojím dělat tričky proti ním. Co tam měl? Já to nevidím. Mě štve, to je jediné, co mi štve, že to nevidím. Jo, vidím. On jel takhle na random, OK, to je cool. Dva jedna, OK, jsem tě podělal, co, trochu. Máme taky, ale mám lepší, jedničkovej. On má... Dobrý. Jsme dobrý, čete. Zatím jsme dobrý. A on se drží, no. První hra. No, tohle nebudu vysvětlovat tady, u nějaký jednodušší hry. Tady bych sabák vysvětloval 20 minut. Tak pojď, něco hezkýho. 5-2 není dobrý. A hlavně je, že nemůžu už tolik používat tričky, protože... Sinner sabák ranks until next turn, takže 5 je skoro nejvíc, 6 je nejvíc. A on to zahazuje. Perfektní, takže to je jako kdybychom měli dvě dvojky, když vezmu jenom tohle. Já budu hrát asi jakoby tight, takže jenom na jistotku. Pojedu draw. Vezmu si tohle. Čím už máme pětkovej sabák. Kisej. I'll shift. Really? Pass. A už nemá žádný kameny, což je super. Jo, skoro teda. Stand. Kise. Jeepa. Oh, masa. Stand. Ten asi teďkon dal ochranu.
On má šestky, to je chytrý. Sabak. Takže vyhrál. That's a sabak. Let's leave it in Lady Luck's hands. To je docela svině, ty vole. Má šestky a ještě má přesně ten žeton na to. Jo, on má ty magnetický určitě. Yes, it's my lucky day. Tak jdem. Nějakou dobrou handu na začátek, pojď. To není dobrý prostě. Okay. Mesíčko berem. Možná to zkusíme vyhrát slušně, čete. Hendo, čau. Trojka je dobrá. Já budu riskovat. Trojka je taky dobrá. Ne. Nechci si to teď u nich posrat. Být dobrý. Teď by ti měl Henda... Ty měl Henda napsat buď v prdeli. Měl. Jedna a doufal, že to hodí. Ty vole, on je strašný gambler. On hrozně doufá v luck. I stand. G-pop. Stand. I'll stand. Psylop sabak. Bonopa mulira sabak. I'm feeling lucky. Dobrý, i kdyby to hodil, tak na tom je stejně jako my v nejhorším. Má určitě fake líkosky, pravděpodobnost je velká. Má smůlu. A ok, vyhráli jsme, skvělý. Díky. Možná jdu jenom tady proti Tvilekovi, nebo už je to dohráno? Ještě jdu proti němu, okej. Okay. Já jsem čekal něco víc od Landa, hraje to jako nocný. Ne, já si myslím, že to je možná design Vektore. A on to hraje podle mě jako totální gambler. Dobrá, ty jsi to měl to samý. Mně přijde, že to hraje, že to je záměrně příběhově, že furt čeká a doufá, že mu to hodí kostky a prostě jde na luck. Ale ano, taky jsem čekal, že tě úplně přejede a bude jako hustý, ale vlastně to vůbec nevadí. Bych pochopil, ale zrovna u něj čekáš právě ty cinknuté kostky. Ty, jo, to jsem čekal, že budou, no. Možná jsem měl oba dva luck a fakt je tak nadizajnovaný, on pásuje, jo. To projedu, ty vole, ještě s ním. Jsem řekl, co má, snad to neposeru. Nebo ne, ty já se bojím.
Hoď, vole. Poseru. Got nothing left. I've got a roll. Ty vole, má naštěstí úplně debilní karty. Tak to jsem vyhrál teda, že to je trošičku s Megalakem. Mě házel tři kátkosko a ani jednou neměl sabak. Větší smolař než já. OK, OK. Hotovo. All right, Lando. Time to pay up. Congratulations, K. You earned it. You should play again sometime. Yeah, unless you're busy with your friends. Well, you never know. I'm a tough man to catch. Asi budu muset častěji hrát sabák, Vektore. Děkuju moc, děkuju za dalších 10 darovaných sabů, už jsme na 1100 skoro. Už za chvilku jsme od, A děkuju moc za 10 darovaných předplatných, já už ani nebudu číst ty lidi. Jestli jste tady někdo, tak samozřejmě užívejte, koukám, Broly The Dwarf to chytil a je tady super, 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 děkuju, že děkuješ, Broly. Užívej, užívej, jestli bude nějaký online sabak, tak dáme duel. Jo, jsem pro, to by mě se rozbavilo, ty vole. Tady by mě to bavilo taky, jako. Já reálně přemýšlím, že koupím ten sabák jako karetní a dám ho klukům někdy do hry jako přímo ve hře, jakože v Edge of the Empire. Mě se bavilo. Akorát jak jsou ty kameny, no, jakoby oficiální a tak. Tak. Některé moc děkuju. Broly, vítej. A já teď, kdybyste se náhodou někdo zbáznil, tak já vypnu alerty a nahraju strástové video, jak funguje sabak. Jo? Bude to trvat podle mě 20 minut, cca. Prostě mě uvidíte takhle stejně, jak mě uvidíte. A já jenom vypnu u obojeho tady timer. Ať tam jakoby vás nesere, ale furt běží, jo, věřte mi. Tady to vidět, jo. Tak. A vyndám to a dám to, tady dám play zatím takhle, připravím si to a jdeme na to. To čítování s těma kostkama, že jo? Hele, asi se ještě zeptám rovnou, když tady seš, Vektore. To čítování s kostkama funguje jak? Protože já to nevím a budu dělat, že to vím na ten, jako je mi jasný, že jsou magnetický, takže ty si tam můžeš pak jednu fixnout a udělat z ní konkrétní číslo. Nebo jestli to umíš mi jenom doříct, ať vím pořádně. Vím asi helplo, protože já to tady ještě nemám a tím pádem to bude vlastně kompletní na tom YouTube videu. Nebude to jenom jako, hele, řeknu vám, jak se hraje sabák, ale řeknu vám jenom 3 věci. Dalších 8 zatím nemám, takže nevím. Jo, a vypnu alerty. Vypnu alerty vlastně ještě i tady. A tady. To jsem měl být v pohodě. Ano, když máš nějaké číslo, nabíne ti to dané číslo a k tomu třeba jedna. Jasně. Pokud máš žolíka, nabíne ti to 1 nebo 6. OK. Tak já budu v tom takový jako po všechny. Fajn.